Ladies and gentlemen, Dámy a pánové, please welcome to drawing of Olympic Games 2016. vítejte na losování olympijských her 2016. Olympic Games are moving from Rio de Janeiro in case of hyperinflation. Olympijské hry se přesouvají z Rio de Janeiro kvůli hyperinflaci. Can we now draw a new place, please? Of course, mladá. Thank you. So, Olympic Games are going to take a place in Nymburk. Olympijské hry se budou konat v Nymburce. Běžím kusem v jednom kuse v téhle trase cílový. Spěchám, přestože vím, už to nezměním. Tu dnešní bitvu s časem prošvihla jsem a lipy mám pohorový. 2 roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod, na moje obutí. Zima, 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 všude je veliká, všude sníh, všecko let na 3 zámky zamyká. Domy jsou jako dort, všude bílé cukroví, severák, tasilkort, k útoku se hotový. Zima, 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 všude je veliká, Šlapací kolo na půdě leží, nevím, kdo by ho chtěl. Šlapací kolo je ještě svěží, já když ho zřel šlapací kolo, přežilo století. Šlapací kolo, jako blesk poletí. Na vodu už jezdím jenom s Vendou, do kánoje nevlezu už s Bendou, jendá Benda, nemožný je zadák, nemá vlohy a je lajdák. On ví, že šumí les, že vysouší se mes, že v dáli hárá pes, že kvete bílý bez a že mostem sloumá res, že říčka jde krz ves, ale nevšimne si, že se blíží yes. Bez dechu, bez spěchu, ženu si to ponechu, pověřen úkoly, ženu si to po poli. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid, já tam, dávno už měl být.